Tak tohle ne, Mikuláši, vykřikl tatínek. Snad nechceš zase začít vyvádět. Čti si svůj časopis a basta. Ale já už jsem ho přečetl, ten časopis, řekl jsem. Tak si najdi jiný, řekl mi tatínek. To nemůžu, vysvětlil jsem. Tak kdo ví, kde se Martin Podhůr narodil? Prosím, Ostravě. Ostravě, je to tak? Ostravě, správně. Právně. Já jsem Benzelína uklidnil. Upozornil jsem ho, že my dva máme stejné vstupné jako vojáci a že na nás tudíž jako na vojáky koukají. To se Benzelínovi líbilo a tak vešel do ZOS pokřikem. Raz, dva, levá, pravá. A chtěl, aby si tatínek s námi srovnal to. Tatínek nám strašně vynadal a křičel, že se člověk nechodí do zoologické zahrady dívat na koťata. No co, vždyť je to taky zvíře, namítl Wendelin, ale tatínek měl špatnou náladu a až do návratu domů trucoval. Well, it goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall and the major lift, the powerful king composing alleluia. A všichni. Halleluja, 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 halleluja. Co je, víš, to za tým? To máte za výpad? To je asi... Jo, to je za výpad. Ano, já nevím, to je za výpad.